strašnáci, tak jak vlastně ho znáte dneska, tak začalo 2. ledna minulého roku 2013. A od té doby vlastně v té formě, v jaké jsme, to znamená ve formě společenství řemeslníků, se snažíme jít nahoru a budovat tuhle tu firmu. Takže 2 roky jsme na světě. Hodně brašnářských firm v Čechách, kterých je spousta, se orientuje na drobnou brašnářskou výrobu a na většinou opravy. I my jsme vlastně šli před těmi lety touto cestou, nebo pan Tlustý šel touto cestou, ale vlastně v roce 2013 jsme udělali zásadní rozhodnutí a změnili jsme úplně koncept, protože vlastně opravovat výrobky z východu, a které jsou přivežené a které jsou většinou udělané na spotřebu, tak nikam moc nevedlo. A rozhodli jsme se, že uděláme vlastní sortiment, že půjdeme úplně jinou cestou, že půjdeme cestou kvality, že budeme pracovat s materiály, které jsou opravdu velmi kvalitní, že nebudeme dělat žádné kompromisy, no a že nabídneme na trh sortiment, který se vlastně nedá v obchodě koupit. A to je taky jedno z našich hesel, v obchodě to nekoupíte. Takže když přijete do naší brašnářské dílny nebo se podíváte na naše onlineové stránky, tak tam si můžete vlastně navolit výrobek, který vám v naší brašnářské dílně na zakázku uděláme. No a pošleme vám ho na druhou stranu světa, pokud budete chtít taky. My jsme vlastně se soustředili na to, abychom vytvořili silný onlineový kanál po starém principu baťovském od výroby k zákazníkovi. A ono to má několik výhod, nebo několik vlastně dobrých vlastností. Důležité je, že my každého zákazníka známe. My dneska víme opravdu o všech zákaznících, kteří u nás cokoliv, kdykoliv koupili. Za prvé, co koupili, a za další, to má velmi příjemnou vlastnost, nebo přináší takovou situaci, kdy vlastně ti zákazníci k nám, protože nás taky znají i z druhé strany, tak oni nám dávají zpětnou vazbu. Je tam velmi osobní vztah vlastně mezi námi, jako někým, kdo garantuje, že ty výrobky jsou kvalitní, držíme doživotní záruku, takže když se někomu něco pokazí, tak nejde jaksi do nějakého anonymního servisního střediska, jde přímo za výrobcem, za námi, a my vlastně ty výrobky dokážeme oservisovat a udržujeme vlastně vztah se zákazníky velmi, velmi osobní. To si myslím, že je velmi neobvyklý v dnešní době, v dnešní globalizované době princip. Na druhou stranu je velmi příjemné, když vlastně ve společnosti začínají být takové trendy, kdy lidi si hledají vlastní řemeslníky, protože jim ten osobní vztah velmi často chybí. Na tom trhu nejsou k dispozici výrobky, které by vám vydržely desítky let. Takže my jsme se snažili vlastně jít cestou maximální kvality, ale taky maximální osobitosti. A k té osobitosti patří individualizace. Takže když si přijdete dneska k nám na web, tak si můžete, díky tomu, že jsme onlineové brašnářství, můžete si navolit, je velmi individualizovaný výrobek, který my vám potom tady na míru vlastně vyrobíme. Takže když přijdete na web, navolíte si barvu nití, barvu kůže, různé individualizované věci, jaké chcete kapsy do toho výrobku, a dokážeme například ve spolupráci s knihaři dávat i monogramy, loga, jo, a ve finále vlastně zákazníkovi za rozumné peníze přes onlineové prostředí dokážeme přiblížit nebo přinést službu zakázkové výroby. A to si myslím, že vlastně je koncept, který lidi zaujal. My jsme začali před rokem a před rokem jsme v lednu minulého roku měli obrat 2240 korun za měsíc, což je v podstatě nula, že? A žádné zakázky, žádné objednávky, neměli jsme nic. Ta firma vznikla naprosto vlastně z ničeho. A během 2 let jsme se dostali v podstatě na zprocesování nějakých 5000 individuálních objednávek a dostali jsme se někdy nad 10 milionů korun obratu, což považuji za nějaký takový startovní pozici vlastně do budoucna. No a uvidíme, kam se dostaneme. Důležité je, že jsme se naučili vlastně odbavovat tisíce individuálních objednávek ve velmi složitém logistickém prostředí a naučili jsme se to své pomocí. Takže uvidíme, kam se dostaneme. Já osobně mám v sobě víru, že se dějou i malé zázraky. Jo? Protože když tomu věřit nebudu, tak vlastně jako kdybych tu snahu, kterou ze sebe vydávám pro tu práci samotnou, tak jako jak sdělíte lidem,
nějaký odkaz, jo, který ve vás je řemeslný. Jo. Jedině tím, že se v té budoucnosti, která vlastně přijde, budete kontaktovat s lidma, kteří v tomu rozumí, jo, tomu oboru. Když se budu bavit o kožedělném oboru se slévačem, tak ten mi řekne, no já kůži znám, já nosím koženou zástěru. Jo, když stavím pec, jo, ale to je tak všechno, co o tom víš, jo. Ale já zase nevím tolik o tom jeho oboru, jo, nemůžu ho dělat, protože ho neznám, jo, ale nicméně to železo potřebuju pro svou práci, takže si musíme takhle vycházet vstříc, jo, a určitým způsobem se doplňovat, jo. V podstatě obrodit to, co je v naší zemi zničený, jo. Prostě kombinace řemesla, kombinace kvalitního výrobku a kombinace určitého příběhu, chuti se dostat na vrchol, ta lidi baví.